Super Trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Po 13 faktech o Venomovi se dnes podíváme na jednoho z jeho potomků, který je ale daleko šílenější a brutálnější než Venom. Začíná 13 faktů o Carnageovi. Carnage a jeho hlavní hostitel Cletus Kasady patří neodmyslitelně dohromady. Cletus se poprvé objevil v komiksu Spider-Man číslo 344 jako otravný spoluvězeň Eddieho Brocka, který je zase hlavní hostitel pro Venoma. Později, když se Cletus a Carnage spojili, tak se krátce objevili zase v komiksu o Spider-Manovi, tentokrát v čísle 360. O jedno číslo později se už ale do Spider-Mana pustil naplno a od té doby je vedle Venoma jedním z jeho hlavních protivníků. Ve zmíněných komiksech se Carnage objevil v roce 1992. Z velké části stojí za brutalitou Carnage právě jeho nejznámější hostitel Cletus Kasady. Ten je jeden z těch nejnásilnějších psychopatů z Marvel komiksů, kteří kdy byli drženi ve vězení Rikers Prison, které je určeno právě pro ty nejhorší případy. Už jako malý chlapec mučil svého rodinného psa a dokonce zabil svou babičku tím, že ji strčil ze schodů. Kvůli tomu se dostal do dětského domova, kde ale zase šikanoval personál, zakládal požáry, až celý domov vypálil úplně do základů. Předtím ještě zabil jednoho ze zaměstnanců a také dívku, která s ním odmítla jít na rande. Jeho psychologický posudek ho označuje za psychopatického vraždícího maniaka a tak dostal rovnou 11krát doživotní trest a byl zavřený do zmíněného Rikers Prison, kde si ale nestihl odsedět ani jedno doživotí. Ve vězení se totiž Cletus Kasady potkal s novinářem Eddie Brockem, který v té době už měl v sobě symbiota Venoma, stejně jako nenávist ke Spider-Manovi. Jelikož Venom získal hodně na popularitě a pomalu se z něj stával antihrdina, tak vznikl prostor pro dalšího symbiota. Ve vězení Rikers Prison, když z něho Eddie utíkal za pomocí Venoma, tak se z něho oddělil výběžek, který se potom spojil se sériovým vrahem Cletusem a vznikl tak Carnage. S Cletusem mají zvláštní spojení, protože se do jeho těla dostal přes malou řeznou ránu na ruce a spojil se tak s ním přímo přes jeho krev, kvůli čemuž má Carnage také červenou barvu. Pokud tedy nechce sám symbiot, tak je velice těžké je od sebe oddělit, protože jsou v podstatě jedním stvořením. Carnage se navíc oslovuje jako já, na místo venomovského my. Každopádně od svého stvoření je Carnage jeden z těch nejnebezpečnějších symbiotů, který nejen Peteru Parkerovi přidělal nejednu vrásku na čele. Carnage se během svých komiksových dobrodružství stal tak smrtícím a nebezpečným, že dokonce Spider-Man a Venom dočasně odložili svůj věčný boj a spojili své síly, aby Carnage zastavili. Když si totiž při jednom souboju s Carnagem Spider-Man uvědomil, že proti němu nemá žádnou šanci, tak vyhledal pomoc právě Venoma, který nakonec se spoluprácí souhlasil. Ale ani jejich společné síly na něho ze začátku nestačily, protože Carnage je potomek Venoma a tím pádem je taky silnější než on. Během souboje ale spolu Venom a Spider-Man začali lépe spolupracovat a nakonec Carnage a potažmo Cletuse Kasadyho alespoň krátkodobě uvěznili, ale později se ze zajetí zase dostal ven. I když z dnešního pohledu nám jméno Carnage připadá jako jasná volba, tak ve skutečnosti se jednalo až o třetí možnost, jak pojmenovat nového šíleného symbiota. Tvůrce Carnage, David Michelinie, totiž nejprve uvažoval o jménu Chaos, protože nová postava měla přinášet právě jen smrt a ničit vše okolo. Druhou možností bylo jméno Ravage, což by zase značilo ničení nebo pustošení. Jako třetí možnost byl naštěstí Carnage neboli masakr a název nového symbiota byl na světě. To, že je Kasady opravdový šílenec, se ještě více prokázalo, když přišel o své superschopnosti. V jednom z komiksů, když spolu byli znovu uvězněni Venom a Carnage, tak Venom dokázal do sebe vstřebat Carnage z Kasadyho, který tak přišel o své schopnosti. Jelikož ale doufal, že v něm třeba kousek symbiota zbyl a chtěl ho aktivovat, tak se natřel červenou barvou a začal řádit tak, jako kdyby o své schopnosti vůbec nepřišel. Když se mu ale do cesty postavil Spider-Man, tak Cletus se lehce zlikvidoval. Jak už to ale v komiksech bývá, tak si po čase Cletus a Carnage zase k sobě našli cestu. Osobnost Carnage byla inspirována asi tím nejznámějším záporákem z tábora DC Comics, a to samotným Jokerem. Vzhledem je samozřejmě založen na Venomovi, ale osobnost Carnage a hlavně ta Cletusova je inspirována Jokerem, který je také psychopatický vrah, který chce hlavně vidět svět schořet. Velkou inspiraci přiznal i sám tvůrce Cletuse Kasadyho Erik Larsen. Není se tak čemu divit, že Carnage je jeden z těch nejznámějších záporáků Spidermana, když je inspirován tím nejznámějším záporákem Batmana. Ve své komiksové historii předvedl Carnage už celou řadu superschopností. tak například je dvakrát silnější než Venom a Spider-Man dohromady, má velice silný a rychlý léčivý faktor, který dokáže jednak obnovit jeho končetiny a jednak i vnitřní orgány. Asi jeho nejznámější schopností je formování jeho končetin, převážně rukou, do různých sečných či bodných zbraní, kvůli čemuž je opravdu smrtící protivník při souboji zblízka. Také se naučil naklonovat svého symbiota a ovládat s ním další hostitele. To se naplno ukázalo v komiksu Carnage USA z roku 2011, ve kterém infikoval malé město, a to jak dospělé, tak i děti. Na pomoc jim sice dorazili Avengers, ale i ty byl Carnage schopen infikovat a ovládat. Nakonec že zachránili Spider-Man společně s agentem Venomem, ale i tak stihl Carnage zabít docela dost lidí, a to dokonce včetně dětí. Carnage byl původně plánován jako náhrada Venoma, coby jeho daleko temnější a nebezpečnější varianta. Původní plán byl, že se v komiksu The Amazing Spider-Man číslo 400 po smrti Eddieho Brocka Venom nejprve spojí s různými hostiteli a jedním z nich bude i Cletus Kasady. Původní plán byl ale přerušen popularitou Venoma a tak vznikl Carnage, jak ho známe dnes, tedy psychotická verze Venoma, která pořádně zatápí nejen Spider-Manovi. Největší pozornosti se šílenému symbiotovi dostalo v roce 1993, komiksové události, příznačně nazvané Maximum Carnage. Zde se dal Carnage dohromady se symbiotkou Shriek, která také milovala brutalitu a rozpoutávání chaosu. Dokonce byla i do Carnage doopravdy zamilovaná, čehož Carnage využil, aby v New Yorku rozpoutal opravdové peklo. Shriek totiž dokáže zvyšovat agresi v lidech, a tak pro Carnage v podstatě proměnila obyvatele New Yorku v divoká zvířata, která začala bojovat mezi sebou. I když je Venom v podstatě jediný rodič Carnage, tak se oba vzájemně nenávidí. A jak moc, nám Carnage ukázal třeba v komiksu Web of Spider-Man číslo 103, ve kterém vyhrál jeden ze společných soubojů s Venomem. Místo toho, aby svého nenáviděného protivníka zabil, tak ho spoutal řetězy a začal Venoma mučit. A jelikož Carnage dobře ví, jaké slabiny symbioti mají, tak pod Venomem rozdělal oheň a čas od času do něho střelil sonickou pistolí, která v podstatě střílí silné zvukové vlny. A když jsme u slabostí Carnage, tak třetí slabostí, která také platí pro symbioty obecně, je Galactus, včetně jeho heraldů. Silver Surfer totiž jednou pro Galactuse vybral planetu, kterou ovládali symbioti, a pohlcovač světů ji pak celou do sebe absorboval. Jelikož se o tom dozvěděli i na domovské planetě symbiotů na Klintaru, tak díky jejich kolektivnímu vědomí o tom vědí i všichni další symbioti. Proto, když Carnage v komiksu Amazing Spider-Man číslo 430 potkal Silver Surfera, tak se raději odpojil od svého hostitele Cletuse Kasadyho a utekl pryč. U vraždící postavy, jako je Carnage, byste nečekali, že někoho dokáže zachránit, ale i zde prostě platí, že výjimka potvrzuje pravidlo. V jednom z komiksů totiž Carnage bojoval proti záporákům a sám se i přidal do skupiny hrdinů, která ochraňovala New York. Dokonce se i samotný symbiot obětoval, když měla vybouchnout speciální bomba, která by na celé zemi zabila všechny lidi, kteří nejsou mutanti. Na poslední chvíli se ale Carnage oddělil od Cletuse Kasadyho a obalil bombu a obětoval se, protože celou explozi pohltil do sebe a zachránil tak všechny lidi bez speciálních schopností. Háček je v tom, že se jednalo o sérii Marvel komiksů nazvanou Axis, ve které Scarlet Witch společně s Doktorem Doomem použili kouzlo, které obrátilo realitu na ruby, tedy že z hrdinů se stali záporáci a ze záporáků se zase stali hrdinové. Jako každý symbiot, tak i Carnage se reprodukuje a tvoří výběžky, z kterých se po spojení s hostitelem stávají další symbioti. Tím nejznámějším je Toxin, který je už tisící generací symbiotů. Chtěli ho zabít jak Carnage, tak i Venom, který se bál, že Toxin bude ještě horší než Carnage. Jelikož je ale Toxin silnější, tak oba dva porazil a jeho hlavním hostitelem byl policista Patrick Mulligan, který své nové schopnosti použil pro konání dobra a dal se dohromady se Spider-Manem, od kterého se toho chtěl co nejvíce naučit. Později se Toxin spojil i s původním hostitelem Venoma Eddie Brockem. A částečně tak byl Toxin sám sobě dědou. Druhým Carnageovým potomkem je Rayce, která se spojila s bývalou agentkou FBI Claire Dixon. A třetím potomkem je Scorn, která byla původně mixem robotické paže a Carnageova symbiota, ale později se spojila s hostitelkou Tannis Neves a vznikla tak Scorn, která vynikala jako technologický symbiot, protože dokázala ze svého těla tvořit biotechnologii a také ovládat různá technická zařízení pouhým dotykem. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like a odběr, aby vám už nic ze Super Trendy neuniklo. Dejte mi do komentářů vědět, jaký fakt o Carnageovi se vám líbil nejvíce a o kom byste chtěli 13 faktů vidět příště. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.